Takže dobrý den, já vás tímto zdravím k videu, které se bude týkat úvodu do zpracování vaší semestrální nebo samostatné práce z předmětu KGM-UGI, to znamená úvod do geografických informačních systémů. Pokud jste přihlášeni přes váš Orion login na Courseware, tak v záložce předmětu máte dvě možnosti, jakým způsobem se dostat k té samostatné práci. Tady je samostatná záložka, samostatná práce, ale já využiju možnosti cvičení, na které jste zvyklí. A pokud sjedu na páté cvičení, tak vidím, že tady mám Google dokument s zadáním té semestrální práce a vpravo ty podklady pro tu semestrální práci. Takže já si otevřu ten Google dokument a tady vidíte, že ta semestrální práce je popsaná v tom sdíleném Google dokumentu, ve kterém vy můžete komentovat a můžete se dozvědět o té semestrální práci více. Jenom upozorňuji, že tohle video je platné k roku 2024, to znamená, že nebo 2023, že se může ta obrazovka lišit, protože ty videa právě vznikají. Budeme se snažit, aby ta videa vznikla všechna, to znamená, aby tyhle červené a žluté videa byly nahrazeny těmito videi, které budu vytvářet. Takže tady máte klasicky to, na co jste zvyklí, to znamená jednotlivé odrážky nebo záložky s těmi nadpisy, kde se můžete dostat k tomu, co vás zajímá. Ale já půjdu chronologicky, to znamená, tu semestrální práci vám nějakým způsobem popíšu. Takže my po vás budeme chtít něco, čemu říkáme rekonstrukce krajiny v určitém historickém období v programu ArcGIS Pro, to znamená té novější verzi. Prvotně naší motivací nebo i vaší motivací k práci je získání základních návyků tvorby a zpracování geografických dat, a to na příkladě interpretace poválečné ortofotomapy České republiky. Ta semestrální práce spočívá v tvorbě tematických geodatových vrstev pro vybrané katastrální území za účelem rekonstrukce krajiny v poválečném období. Tyto vrstvy získáte částí tou vaší samotnou vektorizací, kterou si v těch následujících videách ukážeme, nad, tady upozorňuji, černobílou historickou ortofotomapou z poválečného období a z části jsou 3 vrstvy operacemi geografických informačních systémů pro zpracování a analýzu geografických dat. Takže tady jenom shrnutí, že 7 vrstev vytvoříte, 3 vrstvy necháte zpracovat analytiku toho programu. My už historicky víme, že co se týče vymezení toho území, tak je nejlepší přiřadit 1 až n studentů, to znamená, pokud se na tohle video díváte, tak už jste ve skupině, předpokládám, 1, 2 studentů, kde jste si vybrali nějaké katastrální území, které bylo dostupné. To má zhruba rozlohu 4 až 7 km čtverečních a měli byste je dělat ve 2. Jsou možnosti, že se stane, že budete sám nebo sama, nebo že bude vás více. Pokud už jste si to katastrální území vybrali, tak budete tady v příslušném seznamu katastrálních území pro vypracování. Já si tady otevřu tenhle sdílený dokument a tu svoji složku, kde už jsem pro letošní studenty tu složku založil, oni se tam zapsali a mají vlastně vybrané tady dvojce, kde mají název toho katastrálního území, jeho číslo, vaše jméno, příjmení, Orion login a já vám tady přiřadím drive na Google, to znamená sdílenou složku na Google disku, kde vy budete odevzdávat. Teď tedy se vrátím do té samotného Courseware, to znamená, chci na té práci začít pracovat. Ještě teda vrátím se sem zpátky. Pokud vy na tom budete pracovat, tak jenom ty data mají nějakou licenci. My předpokládáme, že ty data nebudete nikomu šířit, to znamená,
vy svým zpracováním souhlasíte s tím, co je uvedené tady v tom odkaze. Teď teda, jakým způsobem získat ta zdrojová data, to znamená ty data, která budete editovat nebo budete je vytvářet. Jiným způsobem je otevřít si tento odkaz zde, kde to je jedna možnost. Opět já se vrátím na to, na co jste po 4 cvičení zvyklí, to znamená tady na záložku podklady pro semestrální práci. Pokud nadám pravé tlačítko a dám uložit odkaz jako, tak pro mě tady na disku D v záložce škola ukládám projekt vektorizace, pozor, je to zip. To znamená, že ten GIS to nevidí. Pokud s tím chci pracovat, musím ten soubor extrahovat, to znamená otevřít tu samotnou zazipovanou část. Já tady zvolím prostou extrakci do stejné složky, to znamená v mém případě ta, do kterou jsem uložil i ten zip. Po té extrakci se na tu složku podívám a vidím, že tady je ten samotný zip a tady je ten projekt té vektorizace. Když si ho otevřu, má to podsložku se stejným jménem a následně to má 3 složky. Tady jenom vysvětlím nějakým způsobem tu orientaci v tom projektu. Vás bude zajímat ten soubor, který je s koncovkou MXD. Vidíte tam, že je nazván vektorizace staré ortofotomapy KU, což značí katastrální území, a 6 xek. To znamená, tam vy změníte poté ten iChop, což znamená to identifikační číslo obce, nebo v našem případě tedy číslo katastrálního území. Pak tady máte složku podkladové vrstvy, kterou vy neměníte. Když se do ní podívám, vidíte, že je tam vlastně katastrální území, což budou hranice jednotlivých katastrů, z kterých budete vybírat. A ta neobsahuje nic jiného. A pak složku editované vrstvy, kde vidíte, že to obsahuje velké množství vrstev, je jich teda 7, s tím, že tady asi to není tak přehledné, v tom, když se to uvidíte, obsahuje to i vrstvy, které tam neexistují jako shapefile, ale pouze jako layer, což je nastavení nějaké symbologie. Takže tolik k té orientaci v tom průzkumníku. A teď já tady v druhém okně už mám otevřený GIS, takže vy si ho také pusťte. Já si ho tady přetáhnu. A jakým způsobem s ním budete pracovat, nebo jakým způsobem si ty data do toho GISu dostanete. Já tady zvolím možnost nového projektu, kde dám mapu. Tady ji nazvu, už jsem to tady jednou vytvářel, ale já si ji tady nazvu semestrální práce ukázka. Ve vašem případě ten název bude vyplývat tady z tohohle. Můžu teda v rámci toho ukázání to přepsat stejně, ale dochází vám, že by se to jmenovalo takhle a tady to číslo by bylo to vámi zvolené číslo katastrálního území. Takže já si tady nazvu semestrální práce ukázka ArcGIS Pro takhle třeba. Což se mi vytváří do nějakého umístění na disku, které si zapamatujte, abyste věděli, kam jste si to uložili. A pokud dám vytvořit, tak se mi otevře nová mapa, která v mém případě, protože ten systém používám na denní bázi, nebo ten program používám na denní bázi, už je nastavená v tom souřadnicovém systému SJTSK. To vlastně poznáte tím způsobem, že ta republika je trošku zhruba o 7 stupňů natočená. Můžete si to zkontrolovat pravým tlačítkem na mapa, zvolíte vlastnosti a podíváte se tady v těch záložkách na souřadnicové systémy.
kde byste měli mít nastavenou momentální XY možnost na SJS K křovák East North. A my, pokud chceme tu šablonu toho projektu využít pro tu vektorizaci nebo pro tu práci na tou naší samostatnou práci, tak zvolíme záložku katalog. Já ji tady mám vpravo už připravenou. Vy, kdybyste ji tam neměli, půjdete do View a dáte, teď pokud se nemýlím, katalog panel. Ano. A tady máte záložku nebo možnost složky. Pokud zvolíte nový projekt, v tom projektu, pokud nemáte nějaké specifické nastavení, nemáte přiřazenou zatím žádnou složku mimo té složky toho samotného projektu, který je vytvořen. Vy se chcete připojit ovšem k té složce, kam jste si uložili tu šablonu. To znamená, v mém případě, nebo i v vašem případě, dáte pravé tlačítko na myši, dáte připojit připojení ke složce a já už tady mám nastaveno, že na mém disku D ve škole vidím projekt vektorizace, což je ta námi stažená rozzipovaná složka. Dám OK. A pokud se vrátím do toho katalogu, vidím tady možnost, nebo vidím tady projekt vektorizace, už mám připojenou tu cestu k tomu vzoru. Teď, kdyby se vám to nepropsalo, může se to stát, stačí pravé tlačítko a refresh, po případě F5. Pokud to vidíte, jednoduchým klikem se proklikáte na takovéto zobrazení, které ukazuje to, co jsem ukazoval už v těch složkách, v tom prohlížeči složek. To znamená, vidíte tady nějakou vzorovou šablonu, to si budeme mluvit za chvíli. Vidíte tady vrstvu katastrálních území a vidíte tady editované vrstvy. Těch tady vidíte v těch symbolech několik, jenom pro takovou informaci je jich tady 7, ale jsou tady i vrstvy s koncovkou lir, což je nějaké nastavení symbologie. Nejsou tady vrstvy, které budete vytvářet, které jsou tedy vrstevnice, volný prostor a strom pro body. Takže v tom GISu vidíte jenom ty složky, které ten GIS vidí. Pokud s tím chcete pracovat, nebo pokud s tím chcete dělat, my jsme pro vás připravili takovou šablonu ve formátu MXD, což je takový starší formát, ale pro ilustraci to stačí, to znamená, nebo pro tu funkčnost to stačí. Pokud s tím chcete pracovat, tak zvolíte pravé tlačítko, dáte možnost Import and Open, které neudělá nic jiného, než že vám otevře novou mapu v takovémto nastavení, kde vy vidíte v záložce obsahu Contents a v tom mapovém okně vidíte to, co jsme vám tam nastavili. Takže tohle to výchozí mělo být pro vás všechny stejné. Máte tady zase opět záložku editované vrstvy, kde je připraveno 10 vstupních vrstev, s tím, že, upozorňuji, kde je vykřičník, ta vrstva ještě neexistuje. Tu vrstvu strom bodově, vrstevnice a volný prostor budete vytvářet analýzou v tom samotném systému. Takže tady máte vrstvu komunikací, které si dokážete představit, železnice si taky dokážete představit, budovy, vodní toky, vodní plochy, stromy polygonově, to znamená nějaké stromy budeme vytvářet kruhem, souvislou vegetaci, což jsou víceméně lesy, a ten volný prostor, což bude vlastně, nazval bych to zůstatkem po vytvoření všech vrstev. Takže primárně vy tady budete pracovat v těch editovaných vrstvách. Takový tip, pokud to nechcete takhle mít, nechcete scrollovat, můžete tu skupinu, tu grupu přes levé tlačítko takto stáhnout.
A druhou skupinou, která tam je, jsou podkladové vrstvy. My jsme si tady pro vás připravili 3 podkladové vrstvy s tím, že v tom momentálním nastavení tady vidíte topografickou mapu České republiky, kde máte orientaci na třeba objekty, silnice a tak dále. Ale pozor, já ji teď vypnu a zapnu to, nad čím vy budete zpracovat tu semestrální práci. To znamená, zapnu i historické ortofoto. Jedná se o tu černobílou mapu, kterou vy budete využívat tady pro tu oblast našeho Entisu. Vidíte, že tam v té době ještě neexistoval, je tam ta věznice a nad touhle s tou mapou vy budete pracovat. Opět upozorním, máte tam 3 mapy, historickou, černobílou, to je ta vaše zásadní. V případě nějaké orientace, tady máte aktuální ortofotomapu, v případě nějaké orientace na prvky, tady máte tu topografickou mapu. Takže já si zapnu to, jak vy byste to měli mít zaplé v případě práce s tím programem, to znamená historické ortofoto, ta černobílá, a připravené tady to katastrální území. A prvním nebo i posledním krokem v tomto videu bude nastavení toho vašeho vybraného katastrálního území. Teď ty katastrální území my jsme vám tam dali pro celou republiku. To znamená, já pokud dám pravé, přiblížím se na vrstvu, tak vidím, že mám vybrané všechna katastrální území pro celou republiku. Ale my po vás chceme, abyste to dělali jenom v tom jednom vámi zvoleném katastru. To znamená, teď já pokud bych tu semestrální práci zpracovával, tak bych šel zpátky tady do záložky semestrální práce, potažmo tady do toho Excelu, a soustředil bych se na to své jméno příjmení a na ten název toho katastrálního území, případně na to číslo. Když se vrátím zpátky do toho GISu, tak pokud to chci omezit na jeden ten katastr, tak dám pravé tlačítko na tuhle vrstvu, dám vlastnosti a tady v záložkách vidím definition query, což je nějaké omezení. Tady to funguje stejně jako atributový dotaz, který už jsme si nastínili v předchozích cvičeních. To znamená, že já tady chci říct, že pro sloupec můžete zvolit kód nebo název, dáme asi název. Chci říct, že ten název je rovný, teď is equal to, a já si tady zvolím katastrální území Čižice u Plzně. Víte, že to tam takhle můžu napsat Čižice, ono mi to nabídne. Pozor, některé katastrální území existují třeba, řeknu, v Krkonoších nebo v jižních Čechách, takže pozor na to, aby vám tady nevyskočilo něco jiného. Pokud dám OK nebo Apply, a tady dám zase Apply nebo OK, tak se mi to omezí na jeden ten katastr. Takže v mém případě zase dám pravé Zoom to Layer a vidíte, že pro ty mé Čižice v těch 13 tisících mám zhruba vidět celý ten rozsah, vidím celý ten rozsah toho katastrálního území. A poslední krok, co já tady chci udělat, je, že tu vrstvu tady přejmenu, abych věděl, že dělám v těch Čižicích. To znamená, dám do toho jednoklik, stejně jako ve Windows, kde to chci přejmenovat a ten název v těch hranatých závorkách nahradím tady Čižice. To znamená, takovýmto způsobem mám připravenou tu semestrální práci na postup pro tu editaci, kterou si ukážem v dalším videu.